Tak zdravím u unboxingu, u karetky, nebo u datadisku k Zaklínačovi trojice, divoký hon o víně a krvi. Ale spíš by mě zajímalo, kdo ještě tady to dneska má. Dobrá, chápu, tady ten druhý datadisk asi bude mít skoro každý, jo. Tady ty karty, ten Gwent. Ale ten první, kurňa, teď mi to vypadlo. To první DLCčko, ne, ta disk. Jo, víně a krvi, srdce z kamene, jsem si vzpomněl, srdce z kamene. A dává se popis, co jakoby je, začne na disk, tady pak je ukázka, co je vlastně v tom, ty kartičky. Ale já jsem hrozně rád dneska, já jsem se do tehdy koupil. Jsem se proto jel, ten obal, vynikající. Jo, pak když takhle to odendám. Tady krásný znak Geralta, nebo ne Geralta. Samotné školy vlka. Tady pak jsou jednotlivý ty značky, což to je blízko, dálka, dálka. Jo, pak když to otočím, tak jde úplně to samý. Jo, teď. To je ze stran, dělám tady to. Teď udělám toto. Tady vůbec nic. Což to nikoho netrápí. Tady z druhé strany je kód. Tady stejně už jsem dávno použil. Jo, takže mě to vůbec nějak nevadí. Pak jsou pokyny. Jakoby těch hry jako takový. Tady pak je návod na ten Gwent, což to je hodně dobrý, se chcete zahrát. Tak jakoby real, mimo Zaklínače trojku. Tak je on takhle dvoustránkový. Jo, pak easy beasy. Tak, potom tady jsou samotné karty. Já chci ukázat tady to. Když to teda vyndám. Což. Musíme to neto. Jo, ale jsou samo nějaké jakoby diamanty udělaný. A pak další jakoby věci. Jo, ale pak jsou nějaký ty kozí hlavy, nebo jeli, kozí hlavy se to nazývá. Jo, ale říkala ty speciálky k tomu a ten Gwent jako takový v tom Zaklínači. Moc nehraju. Já se mnou nekápnu na chuť. Ale prostě tehdy jsem to chtěl tady to. Krakou sběratelku k Zaklínači. Jo, tady je jakoby jedno to království. Jo, Severní říše tady je. Jo, tady pak jsou nějaký věci. Což tam jsem furt, ne, tady jde samý. Jo, popisování co je co. Tady pak se dají zapisovat ty statistiky jednotlivých kol. Což nejsou to na kola jednotlivý. Ale vemte čert. To vrátím a tady pak jsou jednotlivý karty. A je to jako hromada těch kart, já nevím, kolik jsem za to dával, když jsem to kupoval. Jo, ze strany jen prostě tady to, za co vlastně hrajete. Ale jsou také tady jednotlivý karty. Takže za mě úplně bomba ty Ciri. Jo, pak tady je někde Geralt, vlastně tady v tom dokonce, tady v tom balíčku. Jo, tady Marigold. Možná i Vesemir dokonce. Mám za to, abych nekecel. Jo, tady Geralt. A Vesemir bude tady, nebo v tom druhém balíku. Tady Keyramec. To je zase čarodějka z trojky. Tady Filipa. Což to je myslím z druhého dílu hlavně. Mám za to, nebo i tady z toho dílu. Z té trojky nevím. Už jsem musel znovu zahrát základní hru. Jo, ale jsou myslím ty z té plavý růže, nebo jak se jmenujou. To teď si nevybavuju, Sheldona taky si nevybavuju. Sickfield, ten je vlastně z prvního dílu, on se tady nějak potom vrací. Fakt se nepamatuju. Sigismund, je taky myslím tady v tom díle. Sheila, to je hlavně ve dvojce, když si pamatuju z dvojky. No je tady Triss. Vernon, tady se objeví ve dvojce, i tady ve trojce. Vez, to je ve dvojce hlavně, tady Vesemir. Jarpen, nesmí chybět. Yennefer. Zoltán, taky nesmí chybět. Bu. Jo, tady pak vlastně Holotest. Jakoby... jakoby velitel. Tady toho balíčku. A jsou tady čtyři různý. Pět různých voltestů dokonce.
Vlastně tady v Gwentu jako v takovém, vlastně v Zaklínačovi trojce. Jo, jaké projde karty, teď je to stres, kdo každý zná vlastně hlavně z té videohry. Jo, tady pak jsou ty různý počasí. Teď je to hodně cool, to ještě plavý mráz. No, má takovou náhledovku. Tak. Se vrátím sem, když jsem se dodal asi v obráceně, mám za to. No ale pak jsou zase, jo, jsou to krávy dokonce. Kraví výzva dokonce. Pak ještě něco popisujou. Také dám, kdo byste se chtěl podívat. Jo, tady je Nilfgaard dokonce. No a tady je Emir dokonce. Ten vlastně vysílá Geralta pro Ciri. Ups, spoiler, a nevadí. Tak nebo se to po začátku hry, když se člověk pospíší. A zase další kartičky. Já ani nevím, co je za hrdiny, popravdě. Se nějak nepamatuju. Zase Zoltán. Vesemír. Čím se měli tu víckrát dokonce. Triss, Ranon, jsou to samý. Ale já to jenom tak projedu. Morvan je tady. Warhis. Cynthia, jako nevím. Odkud je. Tady je Regis, druhý Regis, tady je prostě Regis. Angela Vingo, zase Geralt. Tady já se mi rozpadají ty karty v ruce. Je tady dokonce leto. Tady je, jsem hlavní záporák dvojky, já jsem dvojku ještě nedohral popravdě. Tady je Marigold. Jo, zase takhle se to nějak mění. Já jsem se tady už snažil, já proto mám pomíchaný. To je asi Ciri. No. Avalach. Ten je hodně zajímavý, jo. A příběh vás ve trojice v Gero. V Zaklínači trojice. Jo, takhle jsou ty kartičky, jo. Asi ten Gwent. Je to hodně cool to mít takhle fyzicky. Když člověk má chuť a umí to, tak to může někam vzít a zahrát si. Je to asi jedna malá krabička. Takže úplně bezvadný nikam na cesty, když člověk chce někoho naučit Gwent nebo jen tak si zahrát Gwent. Díky za sledování a sayonara.